Ahoj, jsem tady znova dneska, protože jsem myslel, že budu něco dělat, ale nějak se mi do toho nechce. Něco jsem udělal, ale pak jsem si řekl, že si ještě zahraju, takže jsem si to pustil ještě jednou, ale musím se do toho přepnout. Teď jsem asi potvrdil něco, co jsem nechtěl. Ještě si musím přepnout zvuk, což jsem taky neudělal. Ale mám takový dojem, že jestli... Sakra, odmáčkni se. A nejdu odmačkávat ty dema. Že jestli v tom mikrofonu není slyšet tady, jak mi hučí počítač, protože já jsem ho musel dát na stůl před pár streamama. Protože mám krátký kabelit k té kameře a ke všemu. Tak jsem ho dal na stůl a myslel jsem si, jak je tichý a on tady docela hůčí, takže se asi říkám, jestli to nebude tam slyšet, no. Taky se musím podívat do BIOSu, jestli náhodou se mi neresetovalo nastavení větráků. Jestli to zase nejede na nějaký vyšší otáčky nebo co, jestli se mi to nějak nezdá. No, já jsem chtěl nastavit zvuk, to musím zase vyskočit ze hry. Já tady musím někde najít zvuk, tady je zvuk. Musel bych tam trochu vidět taky. A ten zvuk si pustím tady do soundblastru. A je to vyřešený. Tak teďka se zase přepnu do hry, ono to chvíli trvá, než se to přepne. Teď se to přepíná, celou dobu teď se to přeplo. A už jsem tady ve hře. Takže. Dneska si dám, teda dneska, teďka. Si dám takovou mírnější hru asi. Já nechci pokračovat, já už to neumím ani zapnout. Začít, načíst, Demolition Man, jasně, tak. Já si chci koupit tu garáž. Chci si koupit garáž. A tady jsem chtěl ještě vyzkoušet tu misi, asi mám rychlou myš. Já možná ono, když to nemá vliv, když teďka mám takový ten klídek, tak si nastavím jinak myš. Takhle mám rychlou na myši hardwareově, tak si ji zpomalím tady. Třeba to bude líp mířit plynulejší, ale pochybuju. Takže nastavení ovládání, nastavení myši, citlivost. Dám to třeba takhle na 3. Uvidím, co to udělá. To je docela málo, ale asi to půjde. Takže já bych šel tady misi dělat, jak jsem daleko od toho, jsem v prostředku teďka, v prostředku mapy. No, tak dobře, zkusím tuhle tu misi. Co to? Jo, ona se otevřela garáž, takhle blbě, jo. To se mi nezdá, že to dřív dělalo, jestli to nebude nějaká chyba dneska. Když na mě furt někdo řve, a já je nemůžu povraždit. That place was wired to go up like a firework factory. And somebody tipped off the cops, but what's the problem, fellas? Mike was supposed to torch some place. Ah, then he's in there. Now the cops are crawling all over it. We gotta get our stuff and get out of here. Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in. And torch that place ourselves. Yeah, but no one but a cop could get within a mile of that place. So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. Jo, takže my budeme dělat poldy. I got it. What we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump. Good plan. Let's go. All right. Tomu říkám příprava. Před barákem si říct pár. Staň se hledaným, aby tě policajti pronásledovali do garáže. Před barákem si říct, uděláme tohle a dobrý plán, jdem na to. A já jsem si chtěl tady míru milovně jezdit jenom, koupit si garáž a už jedu zabíjet poldy. No. To se prostě tak stává. To vypadá jak taxík, ale rozhodně to jako taxík nejede teda. Já se musím stát hledaným. A proč mám tam? Tam je ta garáž asi. Aha.
Takže cestou tak já pojedu tady po chodníku, se stanu hledaným raz dva. Pokud mi ta hra nebude dělat na schvály, jakože tady třeba nikdo nepůjde. Ne. A už po mě jdou a rovnou dva. To jsem asi přijel Poldu. No, Polda je totiž na člověk. Normální lidi se přejíždět můžou, ale Polda ne. A jak moc mám být hledaný? Stačí asi prostě takhle. Doufám. Co to má být tohleto? Oni mě vytáhnou. Uteč. A on tam stojí a nepomáhá mi. Ježišmarja, ten blb. Kde je? Pojď, ty tupče. Se musím podívat, co mi to vlastně říkal. Nalákej dva policajty do garáže. Aha. No, tak to jsem přece udělal. Oni tady umřeli. Už jsou tady dva. Musíš uvolnit, ježišmarja. Tak couvni trošku. Dobrý. No, už zavírej, ne? Vždyť jich tam je. Proč nezavírám? No tam překáží snad to jejich auto, ne? Ještě abych uklízel jejich. No. To je materiál tohle. To se mi snad zdá. Tak na tuhle misi si teda nespomínám. Nastup do policejního auta. Do tohohle jo. Vždyť je to vrak. Tady za rohem bylo jedno, ne? To už tady není. Je? Kde je ten tupec? Nemá jít se mnou. Tupče. No. Tak, můžu v klidu jet. Tady je dobrý, že myší se neovládá ten pohled. No, dobrý. Pro mě je to dobrý, tady, co to? To měl být? Dobře. Samej Polda? To je nějaký divný. Takže můžu klidně ruku s myší mít pryč a jezdit si tady v klidu. A teď se zase musím podívat, co po mně chtěli. Rozhovory, pohovory, v klidu, ne. Nástup do policejní auta a jeď odpálit bombu v nákupním středisku. Takže musím asi pěšo. Semhle, jo. To tady nějak podezřele ozbrojený. Odpálím bombu. 5 sekund a bum, tak to bych zdrhnul asi. No, tu zase jo. Radši pryč. A teď oni nemůžou vědět, že jsme to byli my. Já nevím, kdo je kdo teďka. Je hodnej? Asi jo, když ke mně nastupuje. Co to? Co to je? Jsou nějaký FBIáci. Kolik jich po mně jde? Sakra. Už bývá málo a jdou po mně tanky. To jsem si chtěl jenom míru milovně koupit garáž a takhle to dopadlo. Nech mě. Ono jak do mě gribne, tak mě to rozhazuje hrozně. Ale teď ne. Nějaký hodnej zrovna. Ja, tak to byla pěkná bomba. To já radši vylezu, protože tohle jen tak nepřežiju. Já to věděl, uteč. Blbci. Ten idiot tam stál u toho jak pako. Místo, aby utíkal, ještě mě blokuje a ještě umře. Jdu si koupit garáž. Kde jsem? Jsem blízko. Nahoru, doleva.
počkat. Tady je blbý na té mapě, že já prostě nevidím, kam jsem otočený. No, takže zpátky a doprava. Zpátky. To nevypadá. Čekat. Že by to bylo tudy, takhle. No jo. Chtěl mi vjet do cesty, ale já jsem větší. Takže teďka tam, ale naproti té bublině by měla být garáž, kterou jsem tam někde objevil. Takže kde je bublina? To je nějaký velký. Moment. Jo, bublina je napravo. To budu moct střihnout tudy. Proč mi tam dávají vždycky zeď nebo plot nebo něco? Když tam chci jet. Tam nejdu. Takže sem a... Nebylo to tady někde? Tady. Za 14 000 mám 26. Kupuju. Třeba mi to tady dá nějakou misi. Můžeš zaparkovat vozidla. To je asi všechno. Tohle vede na střechu. No jo. K vrtulníku, hele. Obyčejný, to je, to znamená to, co mám. Jo. Takže asi to ještě tady proběhnu okolo. Do vrtulníku teda nechci, to mi stačilo s tím malým. Sakra, to je vejška. No, takže já tam nic parkovat nebudu, takže co teďka, tohle to jsem udělal, jsem na mizině, nemám žádný prachy skoro. Takže já můžu, jak daleko je tamhle ta karta, to jsem nechtěl. Karta je tady kousek, tak já tam asi si zalítnu tady vrtulníkem, jsem expert na to lítání, jak jsme se přesvědčili. Se letí nahoru. Tímhle se letí dopředu. Ale nesmím to držet furt, protože jinak bych přistál hlavou do země. Ale taky trošku to držet musím, abych taky letěl vůbec, jo. Tam je další vrtulník. A tady už jsem tam, kde mám být, doma. Takže já letím dolů, trošku to zvednu. Tak, dobrý, tady přistanu. Vylezu, tohle už spadnu. Na toho motorkáře bych asi padat neměl. By se mohl naštvat. A co když spadnu přímo tady do mise? Určitě nepůjde. Tak nejdřív mě to přizabilo a pak mě to vzalo misi. No. Dobře. Takže co teďka? Looking for Big Mitch Baker. Who's looking? Tommy Vercetti. Vercetti? You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast. Kent Ball said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up. Kent Ball? Shh. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit. Are you interested in that? We only played for our own. Say no country club boy. Can you handle a bike? Aye, on bude chtít, abych jezdil na motorce. Cougar, Zeppelin. Go see how this girl handles a bike. Sežen si Freeway nebo Angel a postav se na start. To předpokládám budou motorky. Co je tohleto?
Angel. Jako si mám schánět tím způsobem, že si to vemu tady 2 metry vedle, jo. Ale tady je určitě lepší. Co to je? Já tam chci. Já tam nemůžu. Proč tam nemůžu? Zbraň nemám. Parchanti. No tak se spokojím s tímhle, no. Závod. To nedopadne dobře, ještě než jsem to... Už jsem se viděl ve vodě, teda. Ještě než jsem to vůbec dořekl, nebo začal skoro říkat, jsem věděl, že to nedopadne dobře, protože tohle nejde. Oni jsou kde, pro boha? Musím taky brzdit. Tohle to nic nevytočí. Dám plnej rejt a ono to skoro nezatáčí. Ale tady jsou. To byla speciální otočka teda. Ještě, že to má ručku, ta motorka. To pomáhá. Bez ručky by to moc nešlo. Co tady dělá? Zbláznil úplně. Tam taky něco vymýšlej. Zase tady pojedu v klídku. Teďka doleva. Jsem možná mohl přes ručku, to je rychlejší, než brzdit a pak se zase rozjíždět. Aspoň si provětrám vlasy. Mi tam přímo vjede. Tak trošku ručky, dobrý. Doufám, že tam ty oni se tam zamotali a zůstali tam. To je moje šance. Ale to vypadá jako poslední. Splněno, dobrý. No, a to bylo zase jenom něco, co, čím jsem jim dokazoval, že jsem správný motorkář, aby mi dali nějakou misi, ne? Určitě jo. Jdu tam znova. Hey, Rossetti. Cougar says you can handle a bike pretty good. Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very no, busy jo, man. Samozřejmě, že jo. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on. Being one of us ain't just about brawling. It's about being part of a family. Yeah, I've been part of a family before, all right? It didn't work out. Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do 15 years hard time. Yeah, that's right, I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses. Hell, some of us have even been betrayed by our own country. I was locked up during Nam Ugly business. Which is why I'm gonna ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it. Co so se get out there, řekni mi, co mám udělat. This city, how pissed you are. Mi to řeknu. Měřič chaosu. Takže jdu vyvolat chaos za 2 minuty. Jak se takhle vyvolává chaos, sice nevím. Takhle asi ne. Motorku nemusím mít snad, ne? Co si vemu tohle, co to je, pro boha. Když budu troubit. Na nějaký návod, jak se vyrábí chaos, mi nedali. Co mám dělat? Jo, Vesta se hodí. Já nemám zbraň. Co na mě střílíš? Jsi normální. Dej to sem. Šo neuhne. Už mám po Vestě. Tak on mi ani neřekne, jak se dělá chaos a pošle mě někam. Aspoň, že to mají odemčený. Tak já vás tady budu zajíždět, hele už nějaký chaos mi tam přiskočil, no, ale tímhle způsobem bych to měl asi tak za hodinu. Tak,
No, si prostě mám všechny vraždit, nebo já nevím. To jsem měl jet na druhou stranu. No, tak to je špatný. To je hodně špatný. Ale mám brokovnici, ale. Co mě zajíždíš? Tak. Už jste mi se přivezli auto, tak já si ho vemu. No, dvě sekundy. No, mám akorát píchlý kolo, jdou po mě poldové. To bylo super, když se teda. Takže já se musím někde buď přelakovat, nebo si vemu další misi. Ale já tuhle misi nechci. Abych radši tu hlavní teda. Pryč. Dejte to sem. Vylez. Já ho vyhodím. To si dovoluju. No to nepřežiju. 4 hvězdičky. Tak to je konec. Tady zůstaly jenom ty barikády. A je. Hele, já zkusím vzít tu misi, jestli mi to nevyresetuje ty poldy aspoň. Tak uvidíme. Tohle odmáčknu. Ne, tak to mi nevyresetuje. Tak to jsem váhají dvakrát. No tak když už zase mám píchlý kolo. Já už prostě tady nerozjedu s normálním funkčním autem. Já myslím, že chaosu je tady dost už takhle. Já mám teprve ukazatel na nule. Tím se nedá jet. Jasně, tak já spíchnu všechny kola. Ať to pořádně plave. Tady přesto bych měl asi skočit. Nevím, proč mi hází pod kola ještě ty hřebíky, když už dávno kola nemám. Boom. Mrtvo, no, tak on sedí, čeká, nevyleze. No tak konečně klid. Nechci taxík. Takže co tady máme za normální misi? Normální mise je... Hele, k Ačku můžu jít. Jo, to bylo, co to bylo? Do Ačka už ani nevím. Taxíkem nepojedu, ten by mě odvezl zase k tomu, kde jsem teďka byl. Takže já si zajedu za Ačkem. To bylo nějaký to... S tím kloboučníkem, s tím brejlatým. Něco se tam řešilo. $13,000. Si moc baráku nekoupím, musím začít nějak pořádně vydělávat. To bylo gangsterský auto, ta dodávka. Jsem si jaký mohl půjčit. Ale nechce se mi zastavovat. Teď pojedu takhle v klídku. Sakra bouřka, to jsem ještě neviděl tady. Docela vodost vymakanější než GTA 3. Tohle auto moc nejede teda. To si jako brát nechci, že tam nebylo nic jiného na výběr. Tak mi nic jiného nezbylo. Koukám, že jedu přes celou mapu, asi tak. A tady už to tady poznávám. Silnice začíná kouzat. Tak. Takže tohle odmáčknu, protože už jsem viděl. Onže ono to nejde odmáčknout až teď. Teď. Jo. Když si pro oblečení, takže nejsem auto, co to je. Tak nějaká plečka. Ještě se o to bere, chce mi to vzít. Ale dneska nikam nespěchám, tak se můžu projet. Pojedu i podle předpisů trošku.
vlastně nejedu, tak pojedu úplně proti, když nemůžu jet v klidu, blokujou mě tam, tak pojedu v protisměru, ať to za něco stojí, když už on do mě chtěl najet, já to viděl. Chtělo by to vestu. No, ale když je to takhle pomalý to auto, tak aspoň se s ním jede docela v klidu. Tak, co tady chcete, vy prdělové? To mám tenhle vohos. Jasný. Zabij novýho šéfa. Nebudu tohle komentovat. Tohle najíždění do mě. Tady si seberu zbraň, kterou jsem si sebral i minule. To jsem ji nepotřeboval, teďka ji teda potřebuju, protože mám akorát brokovnici s pár nábojema. Jestli ji teda najdu. Tady byly takový ty domečky malý. Tady není ono ještě. Tady. Tady někde byla ta zbraň. Tady. A teďka se s tím nejde běhat. Já tam vpadnu někudy jinudy. To nebudou čekat vůbec. Tady se neprotáhnu. To asi ne. Ale granát bych tam hodil. Já si budu muset kupovat ty granáty. Hele, on už se naštval. No. Nejde, viď? Ty jsi ale blbej. Na čas to nemám, tak já si můžu hrát. Proč bych si nehrál? Dejte mi auto, já si jdu hrát. Tady, vemu si auto. Tak, když jsou takhle blbí, tak fajn, mě to nevadí. Zatím. Co když si takhle tady zaparkuju? Takhle si vylezu na střechu. Tohle už mi vadí. Co to je? To je podvod. Podvod! Ne, on mě chce zabít. Skrze těště ke všemu. To jsme si nedomluvili, tohleto. Ale nemá tohleto zase. Má. Hehe, já jsem si říkal. Je to zase nějaký gangsterský. Pořádný tlumiče. Takhle, takhle, jo. Nemůžu oba najednou? Nemůžu. No, dobrý. Kdeže to bylo? Tady. Musím nějakou úplně jinou taktiku. To bych potřeboval lepší auto. Asi ukradnu lepší auto. Jo, tak to mi nepomůže teda, když on po mně šije už takhle. Já musím z jiné strany, on je tady zblblej už úplně. Ale autobus, tam to nemá kola. No, ale tady tudy chodí normální lidi, to nechci. Takže bych si vzal vrtulník. To by taky šlo, schovat se na střechu, možná, jestli oni neujedou. A to jako tady nic nejezdí, já si chci ukrást nějakou dodávku a jít na střechu. Teď jsou prostě mrtvý ulice. Nikde nic. To je asi kvůli ty misi. To je mi naprosto jasný. Takže já to musím dělat jako člověk normální. No. Jako tam normálně přijet a normálně odprásknout. Když nemám vestu a mám polovinu životů, protože čítujou a střílej skrz zeď. To bude horší trošku. Tady bych mohl přelíst. To mě nebude k ničemu. On tady je, on utek ze svého stanoviště.
Já si vypnu tlumiče, abych to měl při zemi trošku. Takže ty Barchante, kde seš? Jí, on byl schovaný za rohem. Já ho zajedu. Spatřili tě, jo. On po mně tady šije celou dobu a teď mě spatřili. Nebudou doufám ujíždět. To víš, že jo. Ten čtvereček se hejbe. Oni jedou, anebo běžej. Jedou. Ještě jsem zales. No, tak teď, kdybych byl někde na střeše. Jo, tohle mám dostat. Tak by mi ujel. Co to bylo? Něco bouchlo? Nebyl jsem to já, tak je to dobře. Co to je za pohřebáka? On tam má rakev, ne? On po mně hodil rakev. Pryč! Vystup taky. Ať od tebe mám klid, tak. A to si vemu, to se mi líbí víc, tady to barevný. Černá barva hezká, to je hodně barevný auto. Tak kde je? Tamhle na rohu, číhá. Nečíhá, on jede. On hází, ale výbušný rakve, to se mi vůbec nelíbí. Třeba teď ho to nenapadne, ono ho to napadlo. Vyskoč za jízdy, vyskoč, vyskoč ty blbe. Co to je za vrtulník, sakra? Uá. Pohodě. Tak to tady nikdo nemá u toho, pro boha. A tady, hurá. Pořádný brko. Hlavně, ať mi ten hrobař neujede. On jede pomalu, já ho předjedu. Počkám si na něj, odprásknu ho vymalováno. Už za ním nesmím jet. Jsem se lek. Tak, takhle. Jenže tady sakra nevím kam jede. Zablokovat. Stůj. Stůj ty Parchante. Neházej na mě rakev. Ale máš píchlý kolo. Tak si hoď, hodí. No ale vedle, co? Uf, to bylo těsný. Teď nic nevidím. Vylezu. Co to mám zase za zbraň? Mouchni, tak, vymalováno. A máš porakvích, ty. Musím vzít pěstičku, jinak se tady ploužím, to je strašný. Samý trbaň. Ne, jezdí do toho, ty blbé! On už to nebouchá. Hey Leo, I got some work for you. This ain't Leo. Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you. Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that prick? You kill Leo? You must have big horned. Wanna work for me? Snad jezdí na schvál na tu rakev, nebo já nevím, co tam vymýšlej. A teďka je najednou v pohodě. Taky si to přejeď, to víš, že jo. Všichni si to vyzkoušejte. No takže já si to teďka... Ne, na tu rakev ne, dobrý. Takže já si zajedu... Tamhle se mi objevilo ještě něco novýho. Já si zajedu zase domů. Domů zajedu. Tohle jde dobře, auto. Sice je trošku poškozený, ale cestu domů ještě zvládne. Tak, mohl jsem zajet ještě blíž, jo. Copland. Jo, to je tohle. Tak to asi umřu. Tady
Takže zase nalákat policajty, dva policajti do garáže. A potom, jenže on je blbej, ten, co se mnou chodí. Že jo, já když od něj odběhnu o kousek, tak on se zastaví a stojí tam jak tupec. A předtím se nechal usmažit vybouchnutým autem, no, takže... Těžký, když se mám starat i o něj. Mě zajímalo, jak by to vypadalo, kdyby všechno, co se tady zničí, tak zůstalo zničený. Všechny přejetý ty lidi by zůstali mrtví. Já už jsem tady. Člověk si chce o něčem popovídat sám se sebou ani nemůže. Jo, já musím vlastně nejdřív nalákat. No, tak můžu pokračovat. Všechno, co bych tady zničil, jako tyhle značky a sloupy a semafory, tak by zůstalo urvaný. To by musel být bordel potom. Že by to bylo samozřejmě taky těžký udělat, protože by si ta hra musela pamatovat, co kde je zničený a kde to leží, že jo? Takhle to jenom resetne do toho stavu, kde je to vlastně nový. A nestará se. Pryč! Zas to tam blokuje tenhle blbec. Ježíš, já nechci. On furt šel do těch dveří, že chtěl otevřít dveře u auta. A já už jsem nechtěl, já jsem chtěl jít pryč, aby oni odešli a aby mě tam neblokovali. Ale on ne, on furt chtěl jít do toho. Takhle by to nešlo. Už těch ikonek na tom radaru nebo na té mapě mám dost teda. Odsmažní, dobrý. Co to bylo? Nějaký výbuch? Někde? Něco? Tak znova. Tentokrát si vemu lepší auto. To mi sice s ničím nepomůže. Takže se zase musím přiblížit. Tam zajedu pár policajtů, takže jsem hned hledaný. Zajedu do garáže. Jenže oni mi tam zase strčí auto. A nepůjde zavřít ta garáž, jak mají ve zvyku. No, letěl někam rovně nahoru. Bylo pěkný. Takže už jsem tady. Tak kde je nějaký polda, že bych ho zajet? Zajet, to je zajímavý slovní obrat. Myslel jsem teda jako že bych ho zajel. Hele, vrtulník. Tak. Policie, kde jsi? Musím tady takhle trošku jako pozajíždím, třeba se objeví. Hele, poldové. Nalákej dva policajty do garáže. Vystupte, já vás zajedu. Nebo nemusím je zajíždět, stačí, když po mně jde jeden. Ale já nemám motor. Mám motor si vzadu. No, to jsem ho zajel teďka omylem, no. Když nechci, tak to jde. Jsem se zastavil takhle blbě. Pojďte, hele, jeden. Druhý, dobrý. Co to bylo za otočku speciální? Dědek kde je, najednou udělá speciální otočku a jde zpátky. Na nákupním středisku. Nastup do policejního auta. To znamená tady. Ten blb zase za mnou nejde.
takže teď tam vlítnu. A pak po mně půjdou ty poldové. Což bylo všechno v pohodě. Až na to, že se pak převrátilo auto a on... Ten tupec se mnou... To nepřežil, protože se tam nedokázal vymotat a odpálilo ho auto. Se takhle připravím na útěk. Tak, pryč. Pryč. To je pěkný. Tak se mi to líbí. Takhle to má vypadat pořád. Tak a teďka honem pryč. Au. Možná jsem si mohl vzít nějaký to podplácedlo, tam myslím bylo hned za rohem. To by bylo jednodušší. Ne, do toho výklenku nechci zajet. Oni mi za chvíli určitě píchnou kola. Já tady jezdím po dvou. Tak takhle mi to asi za chvíli chytne. Ježiši Maria, v obráceně. Co to je? Tady to chci. No, dobrý. No, už je to s těma kolama. Hele, já jedu dobře, jsem se vymotal správným směrem. A že by to bylo lehčí, se říct úplně nedá. No tak tudy ne. A sakra. Puste mě, tady nechci hořet, tady v té uličce, to by byla moje smrt, tady už hořet můžu. A pryč. Ježiši. Kde je ten blbec, jde za mnou, dobrý. Já potřebuji auto. Jak to? Oni mě zapotkli. Tak to ne. Tak já musím si vzít hned na začátku u toho obchodáku tu hvězdičku, aby po mně šlo jich míň. Potom si musím vzít tu druhou, co jsem si vzal, tak jich po mně půjde ještě míň. A nebo že bych to vzal rovnou někam do nějaký lakovny, to by taky možná mohlo jít. Já tady nemám to rychlé auto. A nemám tady tu limuzínu. Ale tady taky nějaká plečka. Tak nic, no. Tak pojedu tímhle. Tak, musím se tam podívat, jestli je tam nějaká ta lakovna. Ta by mi to vyřešila. Abych to nedělal jako v GTA 3, kde jsem se takhle snažil uniknout a pak jsem zjistil, že místo abych unikal, tak se stačilo přelakovat někde. Bylo to mnohem jednodušší. Nebo vůbec to bylo možný, že jo. Protože jinak zdrhnout takovým tolika poldům je dost obtížný. Když mám takovouhle plečku. Takže já teďka zajedu jenom jednoho poldu, nebo prostě půjde po mně jenom jeden. To by mohlo stačit snad. Ono je to tam podle mě udělaný tak, že za mnou úmyslně ty poldové tam jdou. Hele, tamhle je taky hvězdička. Jenže sem netrefím. Když budu ujíždět, tak tady ten zelený barák nalevo, když pojedu sem. Takže tudy budu ujíždět. Tady je zelený barák, dobrý, a za ním doprava, takhle a rovně, to bych si mohl zapamatovat, dobrý, to zkusím. Tak, teď musím někoho nalákat. Ale poldové tady jeli, a vůbec jim to nevadí. Takhle nalákám, dobrý, sem. Já nemám zbraně. No ještě druhýho.
On mě nezajímá. Já ho nezajímám. Hej, Poldo. Jo. Co to bylo? Ono odprásk. Ten blb. Aspoň mám zbraň. A tady nějaký rychlý auto, to bych si mohl připravit. Pane bože, on mě zatkne. A co ten druhý blb tam dělá? Proč mu jednu neflák? Toho nevinného zabije a tady toho, co mě jde zatknout, tak ho nechá. Tak ještě jednou. Už tady mám konečně pořádný auto, tak aspoň něco. Stejně, když se nad tím člověk zamyslí, že jo, co to je za misil. Nalákej policajty do garáže. Nejdřív je naštvi, pak je tam nalákej. A pak je ober o hadry. Místo, aby někde ty hadry prostě vyšmelili. Taková komplikovaná mise. Zbytečně. No, jsem tady, takže... Nikoho musím zajet. Nebo ťuknu do Poldu. A musí po mně jít teda dva asi, protože když šel jeden, tak šel prostě i jako jeden člověk. Bylo to málo. To je fakt naštvalo, já už jde po mně jeden. Tak ještě jednoho. Nikdo není zrovna. Furt jeden. To je policejní stanice, nikoho to nezajímá. No já ty něco. Teď chci vraždit. Za prvý tady není koho. Za druhý, i když někoho zajedu, tak jim to nevadí. Ženskou zajedu, tu mi zatím odejde auto. Není tady ta lakovna? Je tady lakovna, ale tak já se rovnou opravím. Tak to bylo těsný teda. Zaparkovat tam s hořícím autem. Už jsem se bál, že mi to vybouchne. Takže lakovna je tady. Takže to já si tady nacvičím cestou. Takže počkat. Tady je ten zelený barák, to víme. Zatočím. A to je blbě. Já potřebuji zatočit už dřív. Nebo počkat, kdybych to vzal tudy. Tady si vzal tohle z toho. Mě zbavilo jedních poldů. Tady vyjedu. A vyjedu rovnou u lakovny. No, tak to je dobrý. To je plán. Takže plán už mám. Tamhle jeli poldové, ale ty už tady nebudou, když tady zahnu. Jsou tady, hele. Já musím zajet poldu, to jinak nevidím, jak po mně prostě nepůjdou. Tak, takže teď je tam nalákám. Jeden, dva, dobrý. Teďka tam hodím bombu a až pojedu zpátky, tak u zeleného baráku doprava seberu hvězdičku, přelakuju se, vymalováno. Naplánovaný je to dobře, ale teďka ještě, jak to dopadne doopravdy. Ten zase netrefí, musím pro něj. Tak. Teď už to vyjde.
Co? Vypadalo jako, že střílej. Takže tady. Opatrně. Není tady nějaká bližší lakovna ještě, abych nejezdil zbytečně tak daleko? Vypadá, že ne. Tohle bych mohl zajet. Jako, a radši ho tady nechám, kdo ví, co by se stalo. Tak. Tohle. Rychle pryč. Tak. Sednu, dělej, přisedni si. Jedem. Tak. Zelený barák. Zelený barák, tamhle už ho vidím. Takže teďka doprava. A oni do mě nabourají a odjedu úplně jinam. A teďka hvězdička tady není, to je super. Jenže já potřebuji normální auto do lakovny. Je tady normální auto někde. To bude ten největší problém teďka. To jsem si měl ukrást nejdřív a připravit ho tam. Takže to byla chyba v plánu. To je super. Takže teď mi píchli kolo. To není dobrý, s tímhle neuteču. Asi musím vyměnit auto někde. Tady. Uda, rychle. Vyměníme si auto. Dělej. Kde je ten blb? Se mnou nejede. Ty tupče, co tam stojíš? Pojď sem. Ježiš, to je vůl. To je vůl. On mi skočí pod kola. Tak teď už vím plán. Jenže co teď? Teďka já se tady můžu zabít. Poměru všichni. No a navíc ještě chytnu. Takže teď už tohle byl dobrý plán, jenom chyba byla, že jsem jel policejním autem, který nejde přelakovat. Takže já si tam musím... Že ono to nepůjde udělat. Já tam musím přijet tím policejním, nebo nemusím. Musím. No tak já tam přijedu, odběhnu si ukrást normální auto. Tak už mě zapte, ne, sakra, člověk tady přemýšlí a furt žije. No a tady dole třeba je ta hvězdička, kterou jsem si mohl sebrat. A tady je auto, do kterého jsem mohl nasednout. A tím se je přelakovat. Takhle jsem to mohl dělat, no, tak já ho tady mám připravený rovnou. Já si to ještě vyzkouším jednou, ne? Klep teda pojedu. Tamhle je zelený barák. V zelenýho baráku doprava. Rovně a do lakovny. No, a bylo by to. No. To je úplně jednoduchý. Ty blikající hvězdičky znamenají, že když mě teďka uvidí Polda, takže zase všichni po mě půjdou, ne? Nebo když něco vyvedu, tak po mě půjdou. Takhle asi ne, když nic nevyvedu. Takže já musím zpátky pro misi. Nějaký neznámý. Se mi nezdá. Já jdu blbě. To víš, že jdu blbě. No, tak teď už to bude v pohodě. Už se nemůže absolutně nic stát. Tady jsem si mohl vzít akorát rychlejší auto, abych se tady neploužil tady tím. Což asi udělám. Tady prodávají ty golfový ty, ne? Na golf, no jasně, to nechci, to je strašný. No a teďka já už mám v oblečení policejní.
A oni mi to neuznají, já to vím. Budu pořád muset chytat dva poldy. Se vsadím, že ta hra s tím nepočítá. No, chtěl jsem si skočit sice, ale radši jsem si to rozmyslel. Tady byl ten skokánek, tady si to nemusím rozmýšlet. Hop. O, do lampy. Dobrý, takže to jsem si skočil, jsem splnil. Můžu teďka pro tu misi konečně. Kudy já tam jedu? Já tam jedu úplně někudy, já nevím. Nebo jedu dobře? Mně se zdá, že je to... Nejedu dobře, no to dobrý. Je, jsem se nemohl rozhodnout, jestli doleva nebo doprava. Pojď sem, pojď sem. Dej to sem. Dej sem to auto. Nezdrhnu. Jsem tady sám? Co to tamhle je za obušek nebo co? Nebudu to zjišťovat. To je nějaký sekáček nebo co? To já to musím zjistit. No to je sekáček. Dej sem tohle, já vím, že jsou za mnou poldové. Ale já jsem taky polda. Jsem za mnou snad nepůjde. Teď kdyby to řeklo sežení jeden oblek jednoho poldu, to bych čuměl. Tak, teď už konečně vím jak na to. Auto tam mám připravený. Takže v klidu. Sice tu vestu bych si mohl koupit cestou někde. Pěkný skok. Až jsem se z toho vysekal. Jenže to bych musel cestou někde narazit na nějaký obchod a to už tady asi nenarazím. A zajíždět někam nebudu. To je zbytečný. Takže, musím potkat poldu, zajet ho, nalákat, což bude obtížnější. Já tak aspoň zajedu ženskou. Padly z ní prachy, to sbírat nebudu. Policejní stanice, já tady nemůžu nic vyvíct, kdyby tady aspoň chodili poldové, jo? To není člověk. Tady jsou lidi. Hurá. Konečně nějaký oběti. Ale polda. Tak. Splněno. Takže teďka do garáže. Sanitka jede zachránit ještě. Moment, ještě nejsem tam, kde jsem chtěl být. Já nemůžu najít. No, konečně. Ježišimare, doufám, že zase neumře ten blbec. Tak, rychle zpátky. Oni zase stojí v tom. Ve vchodu. No, se zabijou. No, jasně. Ještě mi zatkne. Já se z toho zblázním. Oni mi to kazej. Už já už to dávno umím. Je to taky jednoduchý. Jenže nesmím mi zaparkovat v těch dveřích. To pak co mám dělat? Tady bych potřeboval, aby byla vesta. A to by mi nepomohlo, když mě zatkne, že on mě nezabije, on mě zatkne. A tenhle blbec s tím nic neudělá, že by ho vzal po hlavě něčím. Tam jenom čumí a nic nedělá. Hlavně, že mi to komplikuje celý. Tady musím čekat, musím ho chránit tak, aby nechcíp někde.
Je to pako. Bych ho klidně nechal doma, ať to nechá všechno na mě a bylo by. Tohle jako jede dobře. Až bych pomalu mohl pracovat na tom zajíždění. Je zajímavé, že ty lidi prostě pomalu je nepřejedu. Jim nevadí, že jim přejedu hlavu? Oldové. Jo, jak odlít. Sakra. On jim to nevadí. Jsi mám jiný auto. Tohle nevypadá dobře. No, tak tohle není moc akční auto. Nebude moc dobrý. Čemu než nastoupí, tak mi to sebere zase zpátky, ne, nesebere, dobrý. Takže tady si vemu pohody. Tak, ty vystup, tebe zajedu. Nic nevidím, dobrý, jsou, jdou po mně dva. Takže zajedu do garáže. Vystoupím a čekám na dva poldy, který přijdou pěšky, nezastavějí tím autem tam. To jsou takový telata. To jsou telata. No už jste tady, ne. Pojďte, vy tady jste. A kde je ten blb? Ty tady zase není ten blb? Ježišimaria, to je to jsou. Nechal si lánce za sebou, dítě, ani nevím, kde je. Pojď ty, kde se tady vzal, pane bože? Nesmím běžet moc rychle, aby mi stačil. Tak. Ale Polda, ten je hodnej, ten je hodnej, není. No, sláva. Ono to uskříplo hlavu. Tak to je zlý. Tenhle si to doufám rozmyslí. Zmizel, dobrý. Ne, bordelu. Radši to tady pozbírám. Obuch si jaký vemu. Takže. Vemu si policejní auto. Vyzvednu tohle blbouna. Já mám 53 života, to bych chtěl někde se doplnit. Že kde? Nikdo po mně nejde, je to dobrý. Tak. Tady nemám moc přehled, kde jsou ty nemocnice, abych si tam zašel. No, oni vystřelejí, nebo co tady dělají? Takhle s tím nejde zatočit, aniž by to hodilo hodiny pomalu. Tak já zastavím takhle blízko u něj. A on potom určitě zmizí. Tady to budu muset přeskočit dolů. Doufám, že mi to vyjde. Tak rychle pryč. Teďka přeskočit půtek, sebrat podplácač. A sednou do auta, jenže ten blbec za mnou neskočí. S tím jsem zase nepočítal. Mně to vyšlo, co on? Kreten stojí tam a čumí. No, a nejde. To je... Nebo nemusím už chodit s ním? Já myslím, že musím. Víš jo, on je zase tady někde. Jo, hele, on sem poctivě běžel. Jsem mu křivdil. Proto jsem mu tam neviděl, že někde to obíhal nebo co. No, dobrý. První plán, hotovej. Druhý plán, za zeleným barákem doprava. Zelený barák, už ho vidím. Zelený doprava. Rovně sebrat. Teď už budou hodní. No, úplně hodný ne, ale tři hvězdičky furt lepší než čtyři. A rychle do lakovny. Vymalováno. Pakže to nejde. No, můžeme jít domů.
Ještě nesmím blbnout, dokud ty tři hvězdičky úplně nezmizej. Takže hezky podle předpisů. Zmizni. To nemizí. Už je to v suchu a jedu zase blbě. Jestli mám teda zajet domů. Mám zajet domů. Musím se podívat radši, abych nejel. Jo, mám zajet domů. Tak, takže já to vemu tudy, to je určitě nějaká slepá ulice zase, že jo? Mám ve zvyku. Ku podivu není. Že by to vedlo opravdu tam, kam já chci. Teď je tam slepá ulice. Jo, vede to tam, dobrý. Se tady ještě naučím jezdit. No a jsem doma. Tenhle vchod je tady moc hubený. Taková široká silnice za ním. Ale vchod mrňavej. No tak já to dám rovnou do garáže, když už jsem tady. Sice je to plečka, ale třeba někdy se znovu zehodí. Jsem to přeběh. Tak. Už mám zase svoje oblečení. Všechny mise Verčetyho něčeho Vili bude vydělávat 5000. Takže ty všechny tyhle mise jsem skončil. 10 000 mi dal. Jsem dokončil. Policejní uniforma byla doručena na policejní stanici ve Washington Beach. A tohle mi bude vydělávat prachy a musím se tady vždycky vyzvednout. S někdo otravuje. Tom, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tom, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a spare slice, you know? Tommy, man, look, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go. No tak když všechny mise byly dokončeny, tak proč tady mám furt to Včko? Teďka nevím, co je hlavní mise. Podívám na mapu. Se podívám na legendu. Kubánci. Tohle jsou Kubánci. Co je tam ještě? Lepka. Lafist. Tak to jsou asi normální mise všechno tohleto. Možná to nejsou vedlejší. A ještě tohle z toho, to je motorkářský gang. No, takže dám si ještě jednu misi někde, co je nejblíž, tamhle Kubánci, tam se mi zrovna moc nechce, tak tam zrovna pojedu. Tady se dá něco koupit. Jo, tady se dá koupit ten chechták, ten zmrzlinář. To si vzpomínám. 20 000 na to mám, ale pak bych si nemohl skoro nic koupit a náhodou bych něco potřeboval. Ale nebudu nic potřebovat. Já si koupím chechtáka. Zmrzlinářství. Tady budou. No a tady je. Takže tady budou nějaký mise. To je za bábu. Šílenou. A child. A dirty, stinking, sniveling, snotty, vile, puking, crying little baby. A baby! An awful, horrible, disgusting little boo hoo. Mommy doesn't love you. You little shit. Ow, calm down. I hate babies and I hate children. They're dirty, sniveling, snotty, vile, puking. Enough already! What is wrong with you? You make soft ice cream, okay?
It's purely for kids. What kind of psycho are you? Just so I understand this, why make children happy if you hate them? Oh, you stupid, sniveling, snotty... Shut up! Rat! The ice cream is a front. We distribute other non-dairy products. And if I see a kid, I put him to good use. Don't I, kiddies? Yes, yes, I do. Mommy doesn't love you. She hates you. What a nice lady. Still, you know, I hear there's good money in ice cream. Takže máme továrnu na zmrzlinu a můžu tady jezdit chychtákem. S to uložím. Jsem na mizině. 4600 korun. Se podívám zase nahoru, tam nic nebude, jako obvykle. Už jsem dlouho nesebral žádný balíček. Můžu skočit na zářivku. Tady to nemá ani dodělaný textury, to zábradlí. No nic, jdu dolů. Mám si pořádný auto. Ne, já jsem se chtěl jenom projet. Já nechci vozit zmrzlinu. Co se to tady děje? Co zdává? Tak si vemu tohle, no. Nebo ne, já si vemu svoje. Najedu za... Hele, třešinky mám na tom. Na mapě. Co těch tady je? Takže já jedu za těma Kubáncema, jak jsem původně chtěl, než mě zastavili zmrzliny. Kubánci jsou tady na konci a zatočit a zatočit dokola. Polda. Co pak mám za zbraně? Ale mám tohleto, ale toho mám málo. Radši si to vemu. Kdyby náhodou, ježiši, na vodě, nechci dělat misi na vodě a nechci dělat mise na čas. Fakt tam někdo řve? Kdybych v té hře měl trochu větší volnost, tak jen by si na mě odevřel hubu, už bych mu odprásk hlavu. A byl by klid. Bych dělal vlastní pravidla. Tak ten hráč na sebe vždycky nechá řvát, všem slouží. Je to hrůza. Very funny. I like you, big boy. No, tak nejdřív mi nadává, a pak chce, abych mu pomohl. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones. To jsem si nevybral dobře. Zase budu jezdit nějakým člunem. Hey, Enrico, you the man with the big cojones? Tommy Rossetti. Šmaria, co mají furt s těma koulema. No. To je snad ještě horší než vrtulník. No, to zase ne. No. Těma vrtulema by jim to ještě mohlo rozsekat hlavy během toho, co letím. Musím zahnout. Jako s tím vrtulníkem to má hodně společného. S tím ovládáním teda. To nezatáčí, když nejedu dopředu logicky, že jo. Abych teda uvítal trochu nelogický ovládání. Mám to na čas, že jo, samozřejmě. No. Se to odečítá. Tady bude asi zpomalený skok. Jo.
A do zdi. Hmm. A další skok. A kdybych ho minul, tak se budu jako vracet. Kontrolní body 19. Ještě 19, jo, se zbláznili. Jsem čekal jako v dnešních hrách, že tam bude 1-2 a konec hry a že jsem nejlepší. A ono ne. Zatím se mi to daří. Tohle je jednoduchý, je to rovně. Jdeme trošku doleva. Ono se mi to na mapě ukazuje, kam bude ten další a teď to musím vohnout. A teď to musím znova vohnout a to už jsem nestihl si všimnout. Ale furt to zvládám. Ještě 10. 9. 8. Tohle nějaký nahoře. Co to má být? Aha, skok. A ten nebyl zpomalený. To je škoda. Jsem se chtěl pokochat. A další. Ten už se mi doufám zpomalí. A taky nic. Se na to vykašlali. Asi by to nudilo, tolik zpomalených záběrů. Mně teda ne. Pokud bych to nehrál 100x dokola teda. No tohle je moje oblíbená zátoka. Tuhle už znám. Tady jsem parkoval tradičně vždycky. Ty musím doleva. No do prčic, tak hezky mi to šlo a teďka to takhle mrvím. 20 sekund na to, abych sebral dva, to snad zvládnu, ne? A cíl. Dal jsem to na poprvý. 1000. Se teda předali. Tady málem vypustím duši. A ještě mě neodvezou domů. Tak to jdu ještě něco dělat. Já chci nějakého normálního gangstra. Něco jako byl ten voják, ten byl takový slušnej. Zase někdo ho travuje. Zde jí stoupnul prostředka aspoň. Stav se někdy v mé kuchyni. To jsou takový telefony o ničem. A ono nic nejede za tu dobu. No já si snad musím ukrást tady ten vozejk. Se to jmenuje Kedy. Ale mám novou ikonku zase. Nějakýho panáčka. Musím se podívat na mapu, co o tom říkají. Co o tom říká legenda. Legenda říká Haiťani. Kubánci, Haiťani, sakra. Kdo se v tom má vyznat? Tak já pojedu za Haiťanama, protože tenhle ten Kubánec se mi nelíbil, nadával mi a koukal mu břicho. Takže já jdu za Haiťanama. Haiťani, těšte se. Doufám, že mi dáte nějakou pořádnou misi. A ten rotačák se tady nějak neobjevuje. Nechcete mi doufám říct, že tady nebude vůbec. Nebude tady zase nějaká bába. Tady v těch obydlích vždycky je nějaká bába jako šéfka. Samozřejmě. Come in, my dear, and rest your soul. You must be the big bad man my granddaddy been chatting about. Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you. Now we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes. I got a message to come here. Can you hear them? Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think? Now you do all Antipolea Turner, maybe she help you. Maybe she can give you a little juju after all of this. Give you some magic to give the lawman the stink eye. Mm? Look, this is all very, give me what? I think I got the wrong address. The Cubans, nasty, proud foo-foos. Mm. Been making my lovely Haitian boys shake their heads.
Now they told the policeman where me been stashing my powders. They think it drugs. Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Kool-Aid. Jsem nějaký lékárník, že mám nosit nějaký prášky nebo co? S čím si mě to furt pletou? Jsem nebezpečný gangster, který chce bourat baráky, potápět lodě a jezdit tady v golfovém vozítku. Ale ne, oni mě pošlou do lékárny pro prášky. Tuhle zeď znám, ta mě zradila. Skrz ní střílel ten podvodník, tamhle nějaký skokánek, ale nemám na to auto. Zajet někam nahoru. Je to zazděný. Co se tady děje? Tady nahoru, aha. No, tímhle se sem krásně vejdu. Dej sem kufr. Tuhle past. Teď jsem nestihl ani nastoupit. To ne teda. Chtěl jsem poklidně utíkat, kam jel do zdi. Ale nevyplatilo se. Nějaký ožralý tenhle řidič. Divný taxikář. Dejte mi pořádný auto. Asi tady zapnu pořádný pérování. Trošku to tady vyzkouším. Sakra, to přivrátím. Asi nejde. Ale kdyby to šlo, tak bych za to mohl dostat nějaký bonus, ne? Dobrý, tak jedem. Tak, nechal jsem si vysunutý kola, je nějaká sranda, můžu to takhle třeba vypnout a jezdit na polovině. A druhý, nebo předu, zádu. To tady zapasoval trošku. Já se tady nedostanu, já jdu pěšo. Pistolka. Budu se tady zdržovat s nějakým autem. Tam zajdu pěšky a je to. Ale to není úplně dobrý nápad, já potřebuji něčím ujet. Dejte mi auto. Minule tady byla hromada aut. Dneska tady není nic. Já si musím stát na hlavní. Tady není nic schovaného. No není, hele, už něco jede. Ale to je zrovna kámoš, vypadá. Což kámoš? Tady hodně modrých lidí, to vypadá, že budou ty hajťani. Vyplašenej celý, já si takhle připravím tady tak. A jdu. Ale to mám nějaký Colt speciální, to vyzkouším. Tak teďka tamhle budu utíkat. Doufám, že mě neotočej. Utíkej. Nastup. Jenom dva poudové. Tak dělám, jako kdyby se něco dělo. Ne, s krátkou radši ne. Kdo ví, kam to vede. No a co tady? Vy jste dobrý. Jako během... Už jdou po mě čtyři, tak to už je horší. To už je horší. Tamhle je lakovna. Musím do lakovny. Tudy, ale to tam nevede. Co to je za poldy? To jsou nějaký obrněnci. Nechte mě. To je zase vedlejší ulici, jako vždy. Co blbne? Ty, ale tohle auto ale drží. Nerozhodil mě pořádně. Ani. Tenhle už mě rozhodil. Pod blatník. Ani nevím, že jde. Jenže já jsem potřeboval dolů. No, takže takhle už se tam nedostanu.
To už nepřežiju. Tady se dalo skočit. To prčit z té škody. A ona tady stejně ta lokovna není. Ona je někde jinde. Dá se tady vylíst, dá. Tady je lokovna. Taxík. Haló, taxík. Ježiši, já se potřebuji jenom otočit. Nechte mě. Tohle jsem chtěl udělat. Ale bude to asi na čas, nebo co to bylo, že mi to failo. No, tak ještě to zkusím asi jednou. Že nevím, tohle je nějaká divná mise, protože jako vystupovat, když mě honí Poldové, abych si bral kufr, to je divný. Tak ještě jednou failnu aspoň. Buď rychlejší než oni. Teďka jako rychlejší než oni budu, jo? Ale potom to je těžší. Kudy to jezdím furt? Tohle to normální? Rychlejší než oni, jenže na čas tady nic nemám, aspoň jsem to si toho nevšiml, teďka to se všimnu, jestli tam něco bude. Jo, teďka to na čas mám. No, oni stojí rovnou tady. Doufám, že neodevře. Dobrý. Takže to je to na čas, takže do lakovny stejně nemůžu. Ale takže bych se tam nějak krásně trefil. Tam krásně netrefím, a jak jako tady v tomto mám jako vybrat. Víš si pro další. On mě vytáhne, zatkne a nazdar. Pomoc. Co to tady je za bludiště? Já jsem to přeběhl, nebo on je to na jiné straně? Proč po mě jdou tyhle? Je to auto 30 sekund, nemám šanci. Se 4 hvězdičkama a píchlým kolem. To nemůže jít. No to, to vůbec nejde udržet na silnici. Ještě jako kdyby to nemělo píchlý kolo, tak možná. A pryč. Kolik to stojí, nevím. 10 sekund, ta tam nedoběhnu. Kdybych takhle běžel furt, tak by to šlo, jenže teďka mi dojde stamina. A navíc já běžím ještě nějakým špatným tím. Hele, já to stihnul. Co si to beru? Ale už to nemám na čas. Teďka bych... Už zase mám píchlý kolo. Teďka bych potřeboval do té lakovny. Tady zatočím. Tak babce. Dovezují prášky. A je to. Dobrý. U babky ztratějí stopu. Cože? 1000 korun. Zbylo mi 7. Já jsem nechtěl naši misi. Já jsem se jenom tak prošel. No dobře, no. Tak se podíváme, co tady má dál. Běž k dodávce, ve které jsou létající bomby. Zajímavá věc. Létající bomby. To ježdění po dvou je zajímavá věc. Takže tady jsou létající bomby, jo. A bude to zase nějaký vrtulník. Zabij Kubánce. A zničí jich čluny. Ježiši Maria, co to je?
do vody ne. Kde jsou sakra, oni jsou někde daleko. Stiskni kontrol pro něco a nevím co, asi že hodím bombu. Jo, já nesu bombu, no jo. Trefil jsem ho. Teď mám nekonečno. Asi jsem je netrefil. Sakra, ty po mně šijou. Pojď. Něco bouchlo. Jednu jsem... Ne, nepotopil. Skoro už jsem si myslel. Tak teď s ovládáním něco trefit, to nejde. Ona to asi bouchne, jak to dopadne na dno. Mám to na čas, nemám. Spíš dřív zastřelej, než já něco trefím. Ježiši. Co mi to tady klade za překážky? Doufám, že nejedou do nějakého cíle, kam nemají dojet. Protože tam rozhodně dojedou. A teď hodím bombu. To vůbec nemám odhad, jako kde jsem a kam mám házet bombu a kdy. Musím letět trošku níž. Teď to vypadalo slibně, ale prdlajs. Dolů. To bylo moc dolů. No, ještě mám jedno. Ježiši, já to hodím pod sebe rovnou. Ještě se odboukni, no. Vypadlo ze mě kolo. Kolo od auta ze mě vypadlo. No. A co je to? Proč tady to je někde na suchu? To auto mám zničit. Zničil jsem ho? Těžko. Nezničil ještě vůbec nic. Jo, já jsem ho trfil, hele, zázrak. Teď zbombarduju ještě barák. No, tam jsou ty lodě. No, jsem chtěl hodit bombu. Že tady je 1000 tlačítek, tak jsem hodil prdlajs. Takovýhle vejšky nemůžu trefit vůbec nic. Když jsem jich tolik měl, těch letadel, tak jsem do té lodi měl aspoň nabourat. To bych se trefil líp rozhodně než takhle. Byl by klid. Takhle poctivě to, na to hodí bombu, to se mi asi nepovede. Bylo asi moc brzo. Hele, já ho dostal. Tak už jenom jednoho. To bych s nějakým štěstím mohl dát. Nahoru. Já jsem si spletl tlačítka, ponebože 300 tlačítek, tady bych měl zamotaný ruce do sebe. Ach jo, a dvě letadla jsem zničil úplně zbytečně. Vystup. Znova. Počkat, musím zahájit hajťanama. Už se v tom taky nevyznám, něco je. Ale jo, peníze, necháme tam být. Hajťani, druhý jsou Kubánci. Už tady chybí jenom Tibeťani. Tak, bábo, dej sem misi. Musí nový auto. Přijedu ve velkém stylu.
velký styl jsem teda ani já nečekal. Tak. A znova tuhle příčernost. Můžu odmáčknout, jenže ono to nepůjde. Devítkou zvedám. Dvojitý V je plyn. Devítka je dolů. Šestka je nahoru. V je doleva. D je doprava. Kontroly házení bomby. A ještě se můžu jen tak jako Q a E. Jenom tak lehce. Otáčet, ale to vůbec nepoužívám. To je asi chyba. Hele, oni hořejí. Čeká do kola. Musím trošku pohnout. Tak, a teďka. Já kdybych zatáčel furt, tak stejně umřu. Bouch ne. Zřejmě ne. Já hořím. Auto taky nebouchne. Bomba. Teď jsem ho musel trefit. Tu loď. Ani nevím. Nějak jsem to tam neviděl. Co, kde to je? Co to je? Asi jo, trefil jsem ji, dobrý. Takže dvě lodi jsem trefil. Auto jsem trefil, takže zbývá už jenom jedna loď. Na země učiněnej bombardér. Chci to trochu rozpálit. Ono to lítá nahoru dolů. Já teďka jenom držím plyn. Letí to dolů, za chvíli to poletí nahoru. Za tohle mám nějakou vládat. Já kdybych do toho naboural. Já jsem do toho nabourat. Já nevím, bych nestihl hodit bombu a ono by se mu nic nestalo. Blbě. Jsem nějak... Hele, já ho trefil. Mise splněná, 2000, no. Jako takhle na ty baráky neušetřím. Nestal náhodou tam ten barák nějakých 120. Tak já zajedu za bábou ještě jednou, když je to tady za rohem. Vzduchu od... Tam bych musel skočit. Kde je bába? Tady. To stihnu. Skoro. Tak a... Teďka mi dá misi za 3000, ne? Když se to stupňuje. Wow. Já jsem to odmáčky, já to nevidím. Ne. Tuhle bitvu musí hajděné vyhrát. Musíš Kubánce zabít z dálky, no to se mi líbí. Oni jsou hned tady. Tak já to failnu. Nebo počkat. Dobře. Zkusíme si to. A kdo je kdo, sakra? Ty žlutý budou asi ty zlí. Bych řekl. Možná ne. Tak znova. To jsem nechtěl. To bylo mil. A aspoň se podívám. Co mi řekne bába. I když mi by úplně tohle stačilo, jako jdi je zabít a hotovo. Nemusí mi tady vykecávat nějaký pohádky. No, že vypadám hladově, no to mě opravdu zajímá. Ještě jedna věc nechám, že by poslední mise, jenom tři, že by mi dala. Kusíme. No one sees you, no one hear you. Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tie to my apron strings. Okay, Auntie. Prostě je mám zabít. Na čas to není, takže to je v pohodě. Jelikož tamhle,
tady si teďka lehá tenhle ten modrý, tak to je určitě Haiťan. Kubánec by tady jen tak nechodil. Takže modrý nemám zabíjet. No, tady si. Takže jako... No tady na ně ukazují šipky, že jo? No jak to? Oni mě spatřili. Aha. Tak to musím někam jít někam dál. Aby mě nespatřili. Tady mě spatří, když budu tady. Tady mě snad neuvidějí, ne? Spatřili tě. No tak, to jsem z toho blázen. Musím někam ještě úplně jinam, nebo já nevím. Takže bych šel někam nahoru. Co to tady děje? Jsem blázen, kdo je vlastně hodnej nebo zlej. Tak. V tom žlutým tričku to mi rozhodně na to ukazuje šipka. No tak jako. Mě nemůže vidět absolutně vůbec nikdo. Já zkusím zabít toho jinýho. Toho, na koho neukazuje šipka. Toho modrýho. To prostě nejde. Tak to mám jít ještě někam dál? To už je neuvidím ani já? No tak tamhle jsou. Já nevím, jako, co tady. No jen to nechci, co kdybych si vylez sem? Aha! A kdybych se podíval taky na mapu, tak tam vidím čtvereček a mám jít, že jo? No ale rozhodně, kdybych je zabil z tamtý dálky, tak to je mnohem nenápadnější než tady odsaď. Jsem to měl vymyšlený mnohem líp teda. A oni se tady pozabíjejí zatím mezi tím. Tak oni jsou taky, no, tak já nevím teda, kdo je kdo, sakra. Já mám 7, já nesmím spadnout. Kde, když jsem sem vylez, tudy. Tak oni je zabili, možná, já jsem zastřelil možná toho správného, ale oni se tam pozabíjeli, takže musím prostě rychle vyzabíjet ty zlí. Takhle tudy vyběhnu nahoru, tohle si vemu, když už se to tady takhle nabízí. Tak a teďko to mám zpomalený, prásk, prásk, střílej. Tenhle bude zlej, tenhle bude zlej. Blbci. To bylo vedle. Ne, trefil jsem ho. Tak. Další. S čelenkou. Ono kreje. Ježiš, promiň. Jsem ho netrefil. Zase vedle. Ne, už tam vidím krev. Ty si příběh si taky přifařit tady. Hlava pryč. Co vohnulo zrovna. Kolik jich tady je? Já ho netrefil. Pane bože, tolikrát vedle. Umři. A ty taky.
Hey. Vy jste mi zabili kolegu. Prásk. A ještě tenhle. No, hurá. Ale 5000. A bába zmizela. Hajťany zmizely, sakra. Mi zrovna líbily. Kdo to zase otravuje? Zase někdo novej. Co to mělo být? Když se podívá na mapu. Hajťany, já už je tady vůbec nemám, ani v legendě. Takže teďka jako budu plnit všechny takovýhle malý mise, jo? To se mi nějak nezdá. Možná to tak je, no. Kdo ví? Jedu si to uložit. Zapnu si hydrauliku. No, si to můžu uložit tady u zmrzliny. To není zmrzlina. Ne, já jsem zbytečně utratil prachy. No, to nic nechtělo. Já myslel, že jedu domů a já jsem jel úplně někam jinam. Tady je zmrzlina. To je prv. No, já věděl, že to někde je. To si tady nemůžu zaparkovat ani auto. To mi neříkejte, když jsem si koupil barák, chci tady parkovat. Oni mi to říkají. To je teda. Koupím ho. Barák bez parkovacího místa. To nechci, tohle chci. Tak. Kolik je hodin? Půlnoc. No. Toto budu muset zabalit asi. To je škoda, abych klidně hrál ještě dál. No, takže... To bude pro dnešek, skutečně pro dnešek všechno. Protože... Za 7 minut už bude zítřek. A já se teda loučím. A pravděpodobně zítra. Abych si zahrál, jak jsem říkal, že to budu chtít prokládat jinýma hrama. Tak já bych chtěl, jenže oni vyžadují to, že si to musím různě připravovat a zkoušet. A tady to jenom zapnu a jenom pár minut tady řeším třeba kameru a podobně. Jo. I když to bych taky neměl řešit. Je to prostě snazší tady to. A než si připravím nějakou jinou hru, tak to dá trošku víc práce. Pak s tím můžou být problémy s obrazem, se zvukem, se vším. Takže asi zítra zase si dám tady to Vice City. Pokud si nestihnu připravit něco lepšího. Nebo lepšího. Něco jiného. No. A dost kecání. Prostě končím. Takže čau.